Dámy a pánové, jmenuji se Ondřej Hýsek a kandiduji do Evropského parlamentu na kandidátce číslo 18 jako lídr strany Moravané, která je členem Evropské svobodné aliance. Podporujeme transformaci Evropské unie v Evropu regionů s právem jejich obyvatel na sebeurčení, jak to prosazuje i manifest Evropské svobodné aliance. Naším cílem je vrátit Moravu na mapu Evropy jako jednu ze spolkových zemí České republiky. Příkladem nám je spolkové uspořádání v Německu, Rakousku či Švýcarsku, jejichž obyvatelům se daří nepochybně lépe než nám v centralizovaném státě. Zemské zřízení, protiprávně zrušené komunistickým režimem, je osvědčené staletími a nahradí 14 drahých a nefunkčních krajů. Zasadíme se o směřování evropských dotací přednostně do těch regionů našich zemí, které trápí hospodářský úpadek, čelí zničenému životnímu prostředí a vylidňování. Jsme přesvědčeni, že politické rozhodování se má odehrávat vždy na nejnižším možném stupni veřejné správy, co nejblíže občanům. Volte Moravany, kandidátku číslo 18. Volte návrat Čech, Moravy a Slezska z periferie do srdce prosperující Evropy. Děkuji vám.